Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnes, netradičně ve čtvrtek, je tady pořad pro vás s vámi a o nás, o rádiu, o vás, o posluchačích. Je tady pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Je to proto, že v pondělí jsem tady místo tohoto pořadu měl docenta Radima Valenčíka, protože on přijel v neděli, v pondělí byl na té ustavující tiskovce toho zdužení Prak, což je zdužení proti nespravedlně kriminalizovaným a v úterý zase odjížděl, takže on tam byl jenom část, potom odjížděl domů, aby mohl vysílat to v 19 hodin tady u mě v rádiu. Takže já jsem to přehodil na čtvrtek, tento pořad, a řeknu vám proč. Už několikrát jsem v takovýchto případech výjimečných dělal to, že jsem si vzal dopis nej, nad dopisy posluchačů od 17. hodiny. Ale mezi námi řečeno, ono 4 hodiny vysílání v jednom kuse je dost namáhavé a dá se to opravdu špatně zvládat. Člověk už to tak nemyslí. Hodně lidí mi taky píše. Proč tady si ťukám tuškou nějakou? To cvakání. Říkám to tady opakovaně a znovu. Teď napsal nějaký posluchač rozhořčený dopis nebo příspěvek. Proč tady furt ťukám tou tuškou? Takže jestli nás tento posluchač a podobní další poslouchá, vážení, ve všech rádiích, který... Mají samozřejmě dotace od státu, tak mají technika, který je oddělený v místnosti skleněné, a já jsem to znal, když jsem pracoval v tom rádiu, který to tam všechno ovládá, a moderátor sedí ve zvukotěsné kabince, má sluchátka, i hovoří sám, kde mu dávají z režie a z techniky zprávy co a jak a všechno ovládají technici mimo hlasatelnu. To si my nemůžeme dovolit. My vysíláme tak, že každý z vysílatelů a platí to úplně o všech, ať už je to Martin Duká ze studia Kladna, Ivan, takhle, ty, co vysílají živě, nebo zděnek chytra, protože Ivan Votava a Monika Piloni a a kdo ještě, tak ten živě nevysílá. Ty vysílají předtočené pořady, takže tam to není slyšet. Ale všichni, co vysíláme živě, musíme ovládat vysílací program počítačem. Ten program vyžaduje neustálé korekce. Někdy to běží naprosto v pořádku, někdy se stane, že nám tam začne něco kolísat, hlasitost, zvuk, vypadává streamy. My vysíláme celkem na e, sedmi streamech, na kterých si nás můžete poslouchat. Osmý stream je nahrávací, kde se automaticky nahrává vše, co se tady vysílá. To je zautomatizované. Ale někdy se musí stát, no, někdy se stává, že nám ty streamy vypadnou ať už útokem někoho zvenčí, nebo nějakým vlivem, nevím, vypadnou. A my to musíme obnovit, restartovat, nastartovat, ten stream. A to se dělá počítačem. A to se při vysílání současně musí ovládat tou myší. Takže to klepnutí té myši na některých těch streamech to slyší, jako když člověk ťukne do stolu tuškou. Víte, já to říkám často a takovýhle lidi, co to píšou, tak mě urážejí. Protože já si neumím představit, co bych musel být za idiota, kdybych vysílal a věděl, že ty mikrofony jsou velmi citlivé a že bych si tady ještě ťukal tuka, nějakou tuškou do, do stolu. To, to bych musel být opravdu idiota. Já doufám, že jsem idiot nikdy nebyl. Druhá věc je, že když vysílám s ně hosty po Skypeu, tak dělají to třeba Martin Koller, to dělá, dělají to většinou odborníci, se kterými se bavím, kteří mají otevřený počítač, protože ti poslouchají jenom, mají zapnutý Skype a oni si tam hledají určitý materiály. A samozřejmě to také ovládají tou myší, a to tam je taky slyšet. A ti, a já teďka nechci používat pejorativní výrazy, řeknu neinformovaní či, ne, posluchači, a takový hnídopichové, kteří na všem a na každém hledají jenom to špatné, tak oni si myslí, že to cvakám já. A přitom já to v té době vůbec ani nemusím cvakat, protože to cvaká ten náš host a je to tam taky slyšet. Takže uvědomte si vy všichni, kteří si stěžujete, že my ovládáme vysílací program a moderujeme, to znamená práci, docela náročnou práci za dva lidi. Protože my si nemůžeme dovolit platit technika, nebo tady, my jsme si vybudovali dvě, studia tady, máme těch studií celkem vybudovaných víc, ale prostor tady, abychom si vybudovali ještě nějakou, nějakou technickou místnost, kdybychom měli zvukaře, tak to, to, nejde. Ani bychom toho zvukaře nemohli zaplatit. Takže to je jenom k tomuhle tomu, co se co hodně lidí píše, někteří, ne hodně, jejich pár píšou a mě to vadí protože to vysvětluju už po několikáté a zase a zase se nacházejí dalí. Proč tam ten blbec ťuká tou tuškou? Já tady tu tušku ani žádnou nemám. Tak, další věc, kterou bych chtěl říct, co jsem se dozvěděl. Já jsem si vždycky říkal, z jakého důvodu ta pětikolka, už jak ten celý demoblok, nenávidí tak babiše a ano. Já znova opakuji, Babiš není můj šálek kávy. Ale když byl premiérem, tak přece jenom nelez do té bruselské zadnice tak, že by si ještě olejoval hlavu, aby tam líp vklouznul, tak jako to dělá, jako to dělá Fiela celá ta vláda, včetně té neuvěřitelné slípky pekariové. Protože to je Vážení, a když tu ty její vyjádření, určitě to čtete v tisku taky, nebo mainst na mainstreamu, na internetu, na webech, tak já si jenom vždycky říkám, jak je to vůbec možné, že se do třetí nejvyšší státní politické funkce, protože nejvyšší je prezident, na druhém místě je předseda senátu a třetí nejvyšší ústavní činitel je předseda sněmovny. Jo, Premiér je až, je až potom. Takže ta, ta, do, na takové místo dali člověka, jejíž inteligence je, jak jsem to někde přečetl, tak je horší než inteligence automatické pračky. Protože to, co s ní někdy vypadává, tak to je něco, něco opravdu hrozného. Já jsem se bavil s poslanci ehm, a třeba poslanci, kteří tam byli už před 20 lety a srovnávají, a ti poslanci mi všichni do jednoho, se kterými jsem mluvil, a znám se se spoustou, tak mi potvrdili, že takhle hloupou osobu na velmi důležitém místě ve sněmovně ještě neměli. Takže asi takhle. A co se týče té nenávisti vůči Babišovi. My jsme na to zapomněli, víte, ono, člověk má velmi krátkou paměť. Člověk si pamatuje věci z dětství, které ho zaujmou, a jsou potom i studie psychologické a to. A pak jsou věci, které jsou sice důležité, ale které v rámci neskutečného množství přijímání informací zapadnou. Ono se to dělá schválně mnohdy. A jestli se pamatujete, vážení přátelé, tak už někdy v roce 2018, když se stal premiérem Babiš, tak on prohlásil, že se bude snažit otevřít vyšetřování těch privatizačních kaus, při kterých ti privatizátoři, česky řečeno podvodníci a zloději, ukradli českému státu strašně moc miliard. Ať už se jmenovali e, Ritik, ať už se jmenoval Bakala, ať už se jmenoval Kožený, a všichni ty tyto, celé té privatici rozkradli strašlivým způsobem e, náš stát. Všichni to víme, ale na toto jsme zapomněli. A tady je ten způsob nenávisti. A existuje totiž, já vám to teďka m, faktem je, že jsem i já se na to zapomněl. A díky teď. E, jednomu našemu posluchači, ten mi to připomněl. Takže já vám jenom přečtu, co se vlastně stalo a proč je tam ta nenávist vůči Babišovi, proč musel zaplacený nedoštudovaný teolog, který kněz, minář a ten rol, kteří vydělali mezi náma řečeno, vydělali pěkných pár milionů, protože mě dostávali dotace, platil ho, Platil ho člověk v plísni a platili ho evropské hodnoty a já nevím, kdo ještě. A taky mu posílali lidi peníze. No a on si za to staví dům a jezdí si na dovolenou třeba na Floridu. A tak ten samozřejmě proti Babišovi protestoval, teďka proti Fialovi neprotestuje, no to je celkem jasný, protože ho platili. Ale poslouchejte teďka, proč tam možná ta nenávist vůči tomu Babišovi je. Bylo to 6.6., 6 tedy 6. června v roce 2019, když v 10 hodin 40 minut byla usnesením sněmovny, přijato útra hlasováním sněmovny, musí to být většinové, není to ústavní zákon, to znamená, že tam může být toto usnesení prostou většinou přítomných hlasů, prostou většinou tak v 1040 si sněmovna tou prostou většinou odhlasovala usnesení, které zavazovalo Babišovu vládu, aby začala vyšetřovat zločiny privatizace v letech 1992 až 2005. A aby připravila zákony, které by, jako, o které by se mohla ta vláda a ty vyšetřovat, vyšetřovatelé opírat. A v těch zákonech je dokonce to, v tom usnesení dokonce je napsáno, že ty zákony by měly znít asi v tom, že co bylo ukradeno, musí být vráceno Českému státu. Třeba máme na mysli OKD. Pamatujete, jak ukradla bakalabity dělníkům, horníkům a ty si je museli znova platit? Mostecká uhelná, ale taky škoda plzeň, ale taky tady úmyslně Vladimírem Dlouhým, ministrem průmyslu a obchodu, tedy zlikvidovaná skvělá poldovka Kladno. Tak, toto usnesení má číslo 836. Je to na stránkách sněmovny k nalezení. Aspoň doufám, že to tam ještě je. A teďka si je nevemte. Nejdřív musí, toto usnesení bylo Přijato hlasováním. Nikdy nebylo naplněno. A poslouchejte, proč nebylo naplněno. Sněmovna něco usnese, vláda musí konat. Vláda ne, ne, nejsou právníci, a když je potřeba zákon, pověří právní oddělení sněmovny, aby připravilo, připravilo znění těch zákonů, to se konzultuje. A Aby to teda bylo tak, jak si to ty, ty, ty poslanci přáli. A je odkázána ta vláda na to, až ti právníci, ty sněmovní, až to připraví a dají jim to ke schválení. Pak se to konzultuje, pak se o tom znova hlasuje a tak dále. Jenomže on tento návrh tohoto zákona nikdy nebyl vypracován, protože ti právníci tam byli ještě z doby, kdy tam vládnul nečas, toleroval je sobotka a oni si dělali de facto, co chtěli. Takže dodnes, dnes ten, ty, tento právní oddělení parlamentu tento návrh, toto usnesení nespracovala dodnes. Mimo jiné proti tomu usnesení hlasovali ODS a stejná pakáž všichni stopnula devět stanu. KDU ČSL. Takže e, samozřejmě v minulém volebním období kompletně celá demo, demo pětikolka. A hl, prohlasovalo se to jenom díky tomu, protože to bylo prostou většinou, že s tím e, proto hlasovali tehdejší koaliční strany, to znamená ANO, ČSSD a KSČM a tu většinu podpořilo SPD, které hlasovalo tehdejšími všemi poslanci, které měli k dispozici, takže to prošlo. Jenomže to nikdo nespracoval. A teďka mainstream o tom mlčí. Vůbec se o tom nehovoří. A najednou se tady v roce 2000, to bylo v roce 2000, tohleto, ten zákon 19, Dva roky to trvalo, než to vůbec zpracovali, aby to šlo na to plénum sněmovny. A teď si vemte, že okamžitě potom vznikly miliony chvilek a na Babiše vytahovali všechno možný i nemožný, aby ho, aby ho vůbec nepustili k tomu, k rozhodovacím pravomocím a nenávidí ho. V podstatě si celá pětikolka do jednoho udělali volební program jenom Antibabiši. No a víme, jak to dopadlo. Díky panu Rycheckému, díky hlouposti českých voličů, kteří zahodili milion hlasů, se to tak u pětikolce podařilo. Takže toto usnesení, a znova opakuju pro vás, kteří byste se na to chtěli podívat, je to na na parlamentních stránkách, teda sněmovních, a je to usnesení číslo 836. Takže tady nám je jasně, jasný důkaz, proč tady je všechno proti Babišovi, proč musí Babiš být odstavený a čeho se asi tak tyhle ty strany bojí. A když si tu mozaiku, vážení přátelé, složíte... Vemte, vemete si tohleto, co jsem teď říkal, vemete si ty kauzy, které, které eh, provází stan. ODS byla vždycky na privatizátory napojená, topnula do mě 9, jak by smet. No a KDU ČSL, no, co si budeme povídat, díky KDU ČSL tady bylo zničený, zničený zemědělstvím tak tady už jasně vidíme, proč ta pětikolka tak strašně moc jde proti tomu Babišovi. Mě to chvíli mi připomíná, a znova opakuju, nejsem fanoušek ani příznivé z Babiše, ale mě to chvíli mi připomíná takový hon na Donalda Trumpa. Oni i teďka ve Spojených státech vymýšlejí všechno možné jenom proto, aby Donald Trump nemohl příště kandidovat. Mimochodem včera jste slyšeli paní Pekovou, která hodně často chodí na americké stránky, že americká společnost je v podstatě v rozkladu, tam to nedopadne dobře. Ona je v rozkladu i Evropská unie a evropské státy, takže to taky tady nedopadne dobře. Nicméně stejný hon jako proti tomu Trumpu je tady proti tomu Babišovi. A teď, kdo, další střípek do mozaiky, kdo podporoval milion chvílek a ty demonstrace. Nemluvím teďka o těch herečkách, ale o těch hercích, protože tím já osobně, těmi, co tam vystupovali, tak já osobně jimi hluboce, hluboce opovrhuju, protože a vážím si jenom těch herců, kteří za prvé vůbec něco umí a za druhé věnují se své profesi a nevěnují se politice ale tady ty Geislerové a tady ty, tady ty Klusové a já nevím, tyhle podobní šílenci, tak ti, kdyby nedostávali strašlivé dotace, no tak by snad šli o žebrácké holy. No a nebo kdyby nedostávali nařízené do role, že jo. Takže, vážení, když jsem se tohleto uvědomil, protože já si to zapomněl, přes samozřejmě zapomenete, člověk zapomene, tak jsem si říkal, Přesně správný čas na upozornění a musíme o tom hovořit, protože za tři čtvrtě roku budou prezidentské volby. A teďka možná řeknu něco, co vás, vážení přátelé, naštve. Já si moc a moc přeju, aby se ty vlastenecké síly, které budou nominovat kandidáty na prezidenta, tak aby se spojili. A aby se domluvili, netříštili hlasy a aby podpořili společně tím, že se vzdají kandidatury ve prospěch toho jednoho vybraného. A věřím, že bude vybrán dobře. A pokud se to nepodvede, a já se obávám, že se nedokážou dohodnout, protože to opravdu se to dokázala to pěti koalice všech, opravdu však na čest, udělali to velice dobře, dokázali. I přes ty svý roz, rozpory se dokázali takhle shodnout. Opozice to nedokáže. Já se obávám, že ne. Moc bych si to přál. Ale teď si můjte případ. Nejvíce jsou prosazované mainstreamem prosazování dva kandidáti. Ob, b, b, generál Pavel a bývalá rektorka, nebo současná rektorka, ty, myslím, že Mengelova univerzita v Brně, ta Danuše, nebo Daniela, já teďka nevím, Nerudová zkrátka. Ta je totiž přesně ten typ, jako na Slovensku byla zvolená Čaputová. Nikdo ji neznal, v politice byla pana, nepolíbená, jedinou kauzu, kterou dělala jako, jako právnička, že se postavila proti jakési, jakési, skládce komunálního odpadu a dosáhla toho, že ji přesunuli o 20 km dál, jo, takže ji nezakázala, ale přesunuli ji dál. A to bylo všechno, co za celý svůj předtřejší život udělala, ale byla vybraná Serešem a oni, ti Serešovi pohunci, při, přikročili k této volbě proto, že si říkali, spousta lidí, a to chlapů i ženských, si řekne, no budeme volit tu čapu, to ona dobře vypadá a ona je ženská, ona, ona, oni ty ženský nejsou, nejsou tak špatný jako ty chlapy. Je to zásadní omyl. Zásadní omyl. Ženská na funkci prezidenta se nikdy neosvědčila. Já ji aspoň neznám. A Totež se chtějí udělat s tou Nerudovou. Nikdy v politice nedělala. Každý z vás, kdo bude volit, musí se podívat, co za tím člověkem je. Například paní Nerudová byla rektorka té univerzity, aspoň mám tu informaci takovou, jestli je ověřitelná, není, protože se se mnou nikdo nebaví. Tak eh, politologii prej pan Fialavy vystudoval za půl roku. A to prosím ne v Plzni. Ale u paní Nerudové v té univerzitě v Brně. Takže jenom abychom věděli, jak to je. A teďka to, co jsem vám chtěl říct. Hypoteticky, kdyby se dostal do druhého kola kandidát za vlastenecké síly, já tam vidím doposavat, doposud tam vidím jenom jediného kandidáta pro mě volitelného a to je Josef Skála. Tak řekněme, že by se nám dostal Skála a na druhou stranu Pavel. Je to jasné. A teď si představte, kdyby se tam dostal Babiš do druhého kola a Pavel. A já jsem si tak říkal, už jsem to tady jednou řekl a dostal jsem strašně vynadáno. Já bych asi v tom případě nešel k volbám, protože bych nemohl chodit ani jednoho. Jeden větší síge než druhý. Jenomže uvědomte si jednu věc. Ten babiš si ne, ne, neolejoval hlavu, aby do té bruselské zadnice líp vklouznul, jako to dělá uh, Fiala teď, a jako by to dělal Pavel. Generál Pavel dokonce prohlásil veřejně, že by se v tom konfliktu ukrajinsko-ruském, že by se měla použít atomová bomba. Je to voják. Vůbec si neumím představit, že to může říct odpovědný voják, který ví, co by to znamenalo. A o tom Pavlovi ještě jednu informaci jsem se dověděl a vynesl to člověk z toho úřadu pro otalování komunistického režimu, Blažek, nebo jestli, jak se jmenuje, nevím, nevím, možná jsem, je to jiný jméno, já si ty jména nepamatuju, který tam ofotil, a já jsem to viděl ofocené, jak Generál Pavel původně byl výsadkář, ale pak se školil, velmi úspěšně se školil postgraduálním studiem na špiona. On byl jazykově vybaven, šlo mu to, tak on se školil na špiona. Bohužel, pro něho, nebo pro nás, já nevím, zkrátka a dobře, než se stačil vyškolit, tak přišel listopad 89. Tak jestli pracoval jako špion nebo nepracoval jako špion, to nevím. Tam to uvedeno nebylo. Nicméně jsem četl to jeho hodnocení. A že ní to byl komunista jak trám. To byl člověk, který opravdu, ale opravdu dělal všechno proto, aby se s těmi komunisty dostal na co nejvyšší místo. Tak a teďka tady u nás proběhla bouřka, už je snad pryč a jak je vidět, tady to vidím, tak nám tady na chvíli vypadlo vysílání. To je, to je, tady normální, jakmile je bouřka, takže se za to omlouvám a doufám, že už to teďka nebude zdobit, protože teďka už zase svítí sluníčko. No a ta tma, která tady byla, že jsem si musel ve studiu rozsvítit, tak ta pominula. Takže to bylo o tom Pavlovi, a teďka si vemte. Já jsem si tak říkal, tak já bych nešel k volbám. No jo, ale potom bych mohl po po pomoci tomu Pavlovi. Musím volit menší zlo. A my jsme se tak dohadovali s Radinem Valenčíkem, který ho taky nemusí, jako soukromně. No a nakonec jsme dospěli k rozhodnutí, že by asi nic jiného neby nezbývalo, než zvolit toho Pavla tak radši toho Babiše. Protože ten přece jenom by se tému Fialovi a té pětikolce trochu z prezidenta bránil. Tak, jako se jim bránil zpočátku prezident Zeman. Než totálně rezignoval. Dneska už, dneska už to nemá smysl se o tom bavit. Takže asi Tak. Uh, takže to, to bylo jenom o tom, co jsem chtěl říct, že opravdu vypadá to tak, že budeme muset, že budeme muset rozhodovat se, já jsem toho nazval jako Sofínou volbou, rozhodovat se opravdu, já si neumím představit, že já bych tam hodil lístek Babišovi, ale když nepůjdu k volbám, tak můj chybějící hlas může pomoct tomu Pavlovi do toho na ten hrát a to bych si nepřál. Tak. Takže to je to, je, to je tohle Další věc, kterou bych vám chtěl říct, než se dostanu na vaše dotazy. Vážení přátelé, já to tady říkám opak, opět opakovaně. Já když vysílám pořady po Skypeu, tak nemůžu mít otevřený, otevřený druhý počítač. Například teď ho otevřený mám, protože nemám zapnutý Skype. Je zbytečné psát na pana Kolera, na paní doktorku Pekovou, na kohokoliv jiného, dotazy mailem. Já je nevidím. Od toho jsou SMSky a telefony. Takže nepište to stejně ty, ty otázky se k tomu, tomu, hostu nedostanou, protože já nemůžu mít otevřenou druhý ten, nemůžu mít otevřený druhý počítač. Tak a teďko ještě jednu věc bych vám chtěl říct. V Poděbradech, krásném tom městě, Polabí, Lázenské město, já jsem tam rád jezdíval, tak my jsme tam jezdívali, tam se konali soustředění stolního tenisu, který jsem hrál za mlada, už to ani není pravda, a konali se tam soustředění na takovém ostroje, protože tam byla tělocvična, bylo tam moc hezké, dobré ubytování, rád jsem tam jezdil a byly tam i hezké holky. A tak starosta těch poděbrát se jmenuje Červinka. A teď si představte, že ten pan starosta Červinka řešil problém. Já jsem to četl na mainstreamu. Tam někomu utekli psy, nebo jestli je poštvali, to není jasné z toho, a zavinili dopravní nehodu. Ani nebylo napsáno, kolik těch psů byly a jaké byly rasy. Zkrátka a dobře, <kly> ti psy byli na silnici, způsobila se dopravní nehoda a vyšetřovala to policie a Uzavřela to do ztracena. Výnik neznám. A starosta Červinka je ze stan, prosím vás. Stan. Opět říkám, zase stan. Tak starosta Červinka těm policajtům říká, když to nevyšetřili, proč to nevyšetřili? A ti policajti řekli, nemá to smysl, ty psi patřili cikánům. Starosta Červinka, proč jste je neposílili? No ti psi za to přece nemohli. Já jsem také nemluvil o psech. Tohle to uniklo na veřejném zasedání těch poděbradech, to tam řekl. A zase se nic neděje. Umíte si představit, kdyby tato slova řekl někdo z SPD nebo někdo ze strany, která té pětikolce nevoní. To by byl takový mediální, taková mediální smrš, že si to nedovedeme ani představit. A podobně jako u prorůstání organizovaného zločinu nejvyššího kalibru do vedení stan, a já jsem přesvědčen, že o tom Redlovi musel vědět i ten, i ten Rakušan, jinak by jako předseda strany nestál za nic, tak zase se to urává do ztracena. Pan Červinka je lídr stanu v Poděbradech do komunálních voleb, a jak se vyjádřil, odstupovat nehodlá. Omluvil se za nevhodný výrazy, ale odstupovat nehodlá. Takže si vzal příklad z pana Rakušana, který je předsedou strany, která je totálně prolezlá mafií. Správně to řekl Babiš, ať nějaký chce, že snaha stanu je jediná odklonit státní peníze co nejvíce k sobě, ke svým vlastním starostům, tam se líp rozkrádají. Ten pán, stejně jako pan Rakušan, odstoupit nehodlá. Pamatujete se, jak za čapí hnízdo řvala ta leta pětikolka, aby odstoupil, když ten státní zástupce, to opakovaně odmítal, protože v té době ten Babiš dodržel veškeré zákony České republiky. A oni to opakovaně, o, o to, teď už je to asi 12 let, tak soudu to nedošlo a nedojde, protože se nic nestalo. Ale oni to furt budou říkat, protože se obojejí. A tady nic. To samý předsedkyně TOP 09. Ona zpočátku vyvíjela ohromný, ohromnou snahu, aby pana Ferryho, takto sexuálního predátora, tak aby ho, aby ho chránila a dokonce se snažila do, jako dojednat, aby se za peníze, ta děvčata, která to oznámila, byly v té době ze začátku asi dvě nebo tři, aby to za peníze stáhla, aby mohl pan Ferry kandidovat a být ve sněmovně. Jenomže ono se objevilo, že on to byl predátor, který to bral jak cvaťa cvičky. Krátka, jak tam byla ženská, k po ní věl. Kdo ví, jak to bylo na té Moravě, když tam tvrdil, že ho tam pořezali a přitom si roztrh košili no v okno otevřený. Paní Pekarová, křišťálově čistá jak Standa Gross, to jako problém nevidí. Měla by odstoupit. Tak, jak to chtěla u Babiše. Měla by odstoupit. Měla ve svých řadách sexuálního predátora jako hrom. Měla by odstoupit z předsednického místa. Na druhou stranu, když jsem si četl jednotlivé, jednotlivé preference, tak TOP 09 je naprosto nevolitelná, takže ať tam je a Ona ta pětikulka snad se taky rozhádá, uvidíme. Na podzim. Na podzim ten bude tvrdý. Tak. Takže tady. Toto to jsem vám chtěl ještě říct, protože mě to zaujalo. A další věc. V právním státě, to je poslední věc. V právním státě, vážení přátelé, by mělo platit jedno pravidlo. Podle zákona padni komu padni. Zatímco dobrovolníci, kteří bojují v řadách, v řadách domobrany v Luhansku a v Doněcku, kde se brání genocíde, genocídě etnických Rusů ze strany Ukrajiny, a to 8 let, tak už jsou, myslím, že dva nebo tři případy odsouzení na 20 let. Oni teda tady nejsou, že? oni to vědí. Ale přes stovku našich dobrovolníků odešlo bojovat do ukrajinské armádě, armády a prezident jim dal dopředu prezidentskou a policii. Milost. No tak kde to jsme? Jestliže bojuje člověk v cizí armádě, ať je to cizinecká legie, ať je to kdekoliv, tak porušuje české zákony a má být odsouzen. Na jedno a je jedno na které straně. Máme to takhle napsané v našem zákonodárství. Jak vidíte, platí tady dvojí metry, bohužel. Tak a navíc už jsou tři případy, kdy se budou soudit čeští vojáci za rabování. A ten jeden byl, ten přijel, dokonce sem, oni ho hned čapli, a ten byl teda v opravdu vrchol inteligence toho, toho, toho kluka. No oni mi řekli, že to je válečná kořist, že si můžu říct, co chci. Válečná kořist na území státu, který bráním? Válečná kořist za prvé, dělalo se to vždycky od nepaměti, ale platí to pro stát nepřítele. Ale aby za válečnou kořist považoval vyrabování, vydrancování bytů nebo domů státu, kde bojuje za jeho obranu, tak to může říct jenom debil. Takže uvidíme, jestli se to vůbec napíše. Uvidíme, co to s ním, jak to s ním dopadne, kolik dostane, co dostane. Uvidíme, jak to dopadne. Tak, mám tady ještě jednu, jednu, a to pana Fialu. Víte o tom, že pan Fiala dostává veliké dotace, ale veliké dotace na pomoc barmě. Ona to je, dneska se to jmenuje Myanmar. A on tam dostává, on tam dostává e, asi 40 milionů korun, ta jeho nadace, která se stará o to, aby se v té, bar, v, té v tom Mianmaru, e, tedy v Barmě, aby se tam e, lidi měli líp. Takže, panečku, takhle se rozhazují peníze z našeho rozpočtu. Nikde se o tom v mainstreamu samozřejmě nedočtete, nedovíte. Tak a teďka jdu na, na, vaše, na vaše SMS. Eee... Tady. Dobrý den, pane Kapal. Musím vám napsat, protože mi dneska dva mý přátelé ze Slovenska napsali, a to ještě nevíte. Napsali toto. A to ještě nevíte. <kly> Příští rok eura a ten druhý doplnil. Vaše vláda to odsouhlasila za vašimi zády tajně. Tak to mě nazvedlo. A Snažila jsem se někde něco vypátrat, ale nenašla jsem nic. Mohl byste, prosím, něco o tom zjistit? Nechci roznášet popla poplašnou zprávu. Děkuji, Silvě, z Paní Pani Silvě, já, co jsem se dozvěděl, tak přijetí eura musí projednat parlament a ten nad tím, to zatím neprojednal, protože ekonomové, na které se obracejí, tak to nedoporučují, protože to zatím pro nás je nevýhodné. Nicméně v programovém prohlášení pětikolky je přijetí eura. Takže vláda to nemůže přijmout sama, nebo jestli může, nevím, pochybuji o tom, ale přesně za týden ve čtvrtek tady bude Tomio Kamura, který je sněmovní matador, takže já se ho zeptám, jestli už o tom projednávalo se něco ve sněmovně. Zatím jsem se o tom nikde nic nedočetl a protože v Česku se všecko vykecá, tak se domnívám, že to, co vám říkali slovenští přátelé, tak je jenom možná přání otce myšlenky. Jo, nevěřím tomu, že by, že by tato vláda tajně nějak mohla přijmout euro. O tom, že se o to budou snažit, na to vemte jet na to vemte je. Tak. vážně můžete i telefonovat už. Dneska, protože jsem toho měl míň, jako obvykle. Samozřejmě na e, známý telefon, e, na známý telefon do studia Beta 731 720 756 a to až do 8 hodiny, kdy si dám přestávku. A nebo psát SMSky a využijte toho, protože potom vždycky ke konci pořadu se to tak rozjede, že je nestihnu vzít všechny. Tak, femu další SMS-ku. E, dobrý večer, ráda vás počúvám. Jsem zo Slovenska, ale čechoslovačka a proto se zaujímám o politiku i v Čechách. Myslím si, že nás EU účelově žene do chudoby a chce nás úplně zničit. Nedopadneme jako na Ukrajině? Já mám pocit, že už jsme na tom stejně. Hezký večer a děkuji za odpověď. A děkuji, že vás máme. S pozdravem, Iveta, Československo. Tak paní Iveto, ono to je ještě horší. Evropská unie si vzala jako svůj vzor knihu a myšlenky hraběte Koudenhoven-Kalergi, který napsal knihu už ve 20. letech minulého století, ve které popisoval, že je potřeba Vyměnit v Evropě obyvatelstvo. Už tehdy psal, a to bylo prosím ještě před druhou světovou válkou, po první světové válce, že evropské obyvatelstvo je příliš bohaté, příliš hrdé na to, aby se nechalo zotročit. A tak přišel s myšlenkou, že by se postupně vyměnilo obyvatelstvo Evropy. Jak? No takže původní domorodé obyvatelstvo Evropy bez ohledu na to, ve kterém státě se nachází, takže by se nechalo vymřít. Udělali by se taková ekonomická opatření, aby to evropské obyvatelstvo nemělo dostatek financí na rození dětí. Když budete třít bídu z nouzí a budete se sotva uživit sami a budete hladovět, no tak si nebudete dělat děti. To se dělalo dříve, v 19. a 20., začátkem 20. století, taky tam byla dětská umrtnost ohromná, ale nebude se to dít dneska, protože ten, to, to myšlení sociální pošlo dál. A tehdy to Kalergi psal tak, že by se mělo nahradit černými Afričany a Aziaty. Jenomže od doby Kalergiho, mimochodem, Kalergy s touto knihou e, přišel i za Tomášem Garikem Masarykem v roce 1925 a e, chtěl od něj, jako o jednom z vůdčích politických e, činitelů evropského významu, Masaryk byl takový jako velmi významný politik, tak chtěl jeho názor. E, Masaryk mu neřekl ani popel. Zkrátka a dobře, neřekl vůbec nic, nekomentoval to. Takže to, co si myslel, si můžeme jenom, jenom spekulovat. Nevím, co si myslel, ale každopádně se nechoval tak, aby to české obyvatelstvo ničil, ale naopak, kvůli tomu se pohádal se svým dlouholetým přítelem Josefem Svatopulkem Macharem protože v době nastávající krize po černém pátku na americké burze se chtěl, nebo se snažil, snažil Masaryk obrátit se obchodně na carské Rusko, tedy to už byl sovětský svaz, protože tvrdil, že tím, že zvítězil v Rusku socialismus a vznikl sovětský svaz, že se ho ta Světová krize nedoj, ne, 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 nedotkne tak jako ostatních států, protože není propojený Sovětský svaz tehdejší, není propojený bankovním systémem, oni se odstřihli, bankovním systémem e, s ostatními bankami a především e, s Fedem a Mezinárodním měnovým fondem. Přičemž e, Machar, to byl frankofonní, to on miloval Francii, tak tvrdil, že se musí obrátit ekonomicky na Francii, Anglii, Německo. No tak Německo tehdy, tam byla Výmarská republika, tam to bylo špatný, tam už se chystal převzít moc Hitler a ten byl, už, už tam působil v tom v tom pivnici. No a oni se tak strašně pohádali, že udělal Machar, teda Masaryk věc, kterou bych od něj nečekal. Josef Satopluk Machal byl předtím už čtyřikrát nominován na Nobelovu cenu míru za literaturu. On byl básník, psal těžké básně, ale krásné básně, mělo to vždycky hloubku myšlenky. A teď, v tom roce, co se pohádali v té nastupující krizi, byl nominován po páté. A jelikož už tehdy se udávala Nobelova cena, a říkám, to nebyla ještě žádná Nobelová cena míru, kterou dělá norský parlament, nikoli Švédská akademie, tak už tehdy to bylo poplatné politice. A čtyři předešlé Nobelovy ceny za literaturu museli ti akademici švédští, ta Švédská akademie Nobelova výboru, udělit kvůli politice někomu jinému. A teďka při té páté nominaci už Švédsko ohlásilo, protože to se říkalo dopředu, že tu cenu dostane konečně první Čech Josef Svatopluk Machar, který se mimo jiné zasloužil i o vznik Československého státu. Jenomže pan Masaryk odjel do Štokholmu a osobně se zasadil, protože se pohádali až tak se nenáviděli, Osobně se zasadil o to, že ten Josef Svatopluk Machard cenu nedostal. Takže on byl pětkrát marně dominován na Nobelovu cenu za literaturu, ale nedostal ani jednou. To znamená, že se první Nobelová cena do Československa dostala až panem Hejrovským za objev polarografu. Já to vím přesně, protože moje maminka strejčkovi Macharovi se dávala jako holka na klíně, když strejček Machar jezdil za mojím dědečkem a babičkou na mariáž, protože moje babička se jmenovala za sobodna Macharová a byla jeho sestra. Takže tyhle ty vzpomínky, které mi říkali, jak babička s dědou, tak moje maminka, tak to mám z první ruky a lidi, kteří u toho byli. Takže mm, Masaryk se vůbec, vůbec nevyjádřil k tomu kalergimu. Takže vůbec nevím, jestli s tím souhlasil, nesouhlasil. Nevyjádřil se a nic taky kvůli němu nedělal. Takže teďka se to samozřejmě děje v Evropské unii a to tak, že chtějí, opravdu chtějí vyměnit, vyměnit to obyvatelstvo v Evropě. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Dagmar Valašsko. Chtěla jsem vám jenom říct, abyste si našel Stanislava Novotného, jak budete mít chvilku, o čem se mlčí. A je tam, vyšlo tam právě ohledně té půjčky, co Fiala se Staňurou půjčili Čezu a doslova to nazvali sabotáží. Je to opravdu, je to tam, myslím, minutový program, ale opravdu to stojí za to. Dokonce by jim hrozilo až 20 let vězení. A při, vypadá to tak, že je to zřejmě účelové a vložili se do toho ti advokáti, ten Reichl a ten jeho spolek, takže budou, budou žalobu posílat, a budou jako aj lidi, aby posílali, protože doslova nás, doslova nás okrádají. Já vám děkuji no. za informaci, kterou já mám už dávno. Takže děkuju, Protože Takže je to je paráda. Si, jestli Dobre, nevíte... i vás zdravím okay. a z toho, že tam klepete tuškou, z toho si vůbec nedělejte, že to jsou takový pitomci, idioti, že to se nehodí. No. To člověk, protože to, to, škoda řečí z těch lidí, že kolikrát se člověku dělá špatně z toho. Máte pravdu, kolikrát se z toho dělá člověku špatně. No, z... to je na Brití, protože jsem, já vám to řeknu tak, po Valašsku. oni je třeba potřebovali, aby tou hlavou musí opravdu narazit na tu zem, aby se jim v té palici rozsvítilo, protože dokavať oni budou mít ještě pořád v tom košíku nějaké to žádlo, tak budou furt, furt otravovat a furt si budou myslet, že fiala, fiala, je zlatý. Ale nebojte se, na všecky dojde. A už se jim to pomalu, teď jsem četla na parlamentní listech, že v Portugalsko, Španělsko, všude jsou požáry, horko, nemůžou vyrábět elektřinu, protože mají málo plynu, jo, teď voda, vody je málo, takže pěkně boží mliny melou pomalu a jistě a pane kapal, karma pracuje, karma pracuje. No, no, takže je já věřím tomu, že ta příroda to ještě příroda to ještě za, zařídí, je. že přijde změna a že nakonec se budeme mít dobře a že to všechno dobře dopadne. Tak to jste tady optimista, já se o to no, obávám. No, protože musíme, pane Kapal, když byl covid, já jsem absolutně z covidu neměla strach, já jsem nosila roušku, akorát když jsem musela jít a to jsem šla jenom pro chleba, protože jsem se málem udusila a jinak jsem roušky nenosila a covid jsem neměla a k vám říkám, nemám strak to žádný a pokud rozstanu, no dostanu no jestli mám umřít, tak takže Ej, se takže já jsem, já, jsem já jsem na tom byl stejně já jsem jsem tu roušku takže nenosil a no. nos, ani do krámu jsme ji nenosili a pak jsme ji teda v tom nejhorším období začali nosit jenom kvůli tomu že jsme se nechtěli dohadovat s policajtama, kteří tam jako lítkovali, jo, ty měšťáci. No, no, Tak jsme se říkali, vykašlem se na to, ale jinak já jsem to vždycky nosil pod nosem. Ne, jo. já ne, já ne, já taky ne. No, protože... já ne. a beru to, protože jsem, jak to říká, nesmí mít strach člověk. Jak to včera říkala paní doktorka Peková, že člověk nesmí mít strach a když tomu propad, máte lidi, kteří prosím nás, dneska je bedro, ona jede na kole a ona má hubu za spanou, já vždycky říkám, pane bože, to není možné, ale jsou ti lidi, jsou, jsou, oni jsou, pak vám říkám, by ale oni se probudí. Já vám můžu říct, já jsem poslouchám, já už vás poslouchám patý rok a manžel mi vždycky, a co blbneš, takové blbosti a dneska on propadl tomu, a poslouchat to se mnou. A konečně jsem mu otevřela oči, protože když se kvůli tomu hádali, když jsem mu říkala, bude covid, bude to, bude to, tak on si myslel, že si s něho dělám, že jsem blázen, že mi hraší. Mm. No vidíte to, dneska, dneska už, radši to už vidí, jak lžou, na té 24, na té jednice, všude na a lžou, doslova lžou. No. Víte, jak je takže vše... se mějte hezky taky. už budu zdržovat a se můžu dovolat další díky. mějte se hezky a hodně zdravíčka díky, Tak, Tak ano s tím čezem je to velmi velmi špatné já mám v plánu, zase jsem pozval pana Novotního, tedy po Skypeu my jsme se tady domlouvali před 14 dněmi, ale při 14 dní, ale buď to nevyšlo jemu, nebo jsem tam měl někoho já, takže se s ním musím domluvit, snad se nám to podaří. On je tedy velmi vytížen. Tak já teď ještě vemu ještě jednu sms než bude přestávka v 8 hodin, abych se rychle taky trochu napít. Dobrý večer, ráda vás počuji. Jo, to už jsem čet, takže, takže Další. Výborně, pane kapele, cítím národní hrdost. Úplně státnický projev. Dobrý večer. Táňa Praha. Omluva za háčky a čárky. Děkuji. A tleskám k vám pronesenému projevu v 17 hodin. Aha, tak to tam dávali něco, paní Táňo. To tam dávali asi něco z toho, z archivu. Protože já jsem dneska v 17 hodin četl knížku, knihu, ne, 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 to byla kniha Jiřího Kobzy. To nebylo ode mě, to byla kniha Jiřího Kobzi. Já si nikdy neberu zásluhy, ne, to byla Jiři, to je Jirka Kobza, který je velmi dobrý. Takže ano, to. A bude to pokračovat ještě. V Příští úterý budu pokračovat v tom čtení té knihy z kůži na trhu a bude to velmi zajímavé ještě. No a jinak ještě teďka na závěr, jakmile přečtu knížku, nebo knihu Jiřího Kobzy z Kůží na trhu, tak budu číst knížku Oskara Krejčího s názvem Sametová revoluce. A je to, protože profesor Oskar Krejčí byl u toho, když se měnil režim. On totiž dělal poradce Adamcovi i Čalfovi a napsal o tom naprosto objektivně knížečku takovou, takže tu přečtu a až to skončím, tak se dám do jeho knihy, která je úžasná a dovíme se tam spoustu věcí a to je geopolitika Číny. Takže máte se na co těšit. Vážení přátelé, teď si dáme trochu hudby, čtvrt hodinky a za čtvrt hodinky se vrátím do studia, protože se musím jít napít. A já to tady nemám rád tu vodu, protože už mi to tady hosti dvakrát viděli a jednou jsem měl problém, že jsem musel dávat to opravy počítač. Takže já tady ve studiu nemám rád žádné pití. Takže já si vždycky dojdu dolů se napít. No a ve na devět budete moc zase volat a budu odpovídat na dotazy. No a budeme pokračovat v tom našem společném pořadu. Je po přestávce a já vás tady ještě jednou vítám a přeji dobrý večer. A jenom musím říct, že jsme měli v první části výpadek elektřiny, proto to tady spadlo, protože nás tady postihla bouřka a v současné době se ženou další mraky, jak černé mraky, takže doufám, že to už budeme vysílat bez problémů. Tak a já se vrátím eh, k tomu, co jsem začal, teda odpovídat na vaše otázky. A ještě jednou připomínám, můžete i telefonovat na telefon 731 720 756. Tak a teď vedu další, další SMS. <těk> tak... <těk> Dobrý den, Babiše volit nebudu, ani kdyby, aby, měla, měla být Pekarová prezidentem. Tyhle menší zla tady volíme posledních 30 let a kam jsme došli, píše Jiří. E, pane Jiří, já nikomu neříkám, co má dělat, co nemá dělat. E, kdybychom měli prezidentku, tak ona tam kandidovat nebude, Pekarová, protože pokud bude přímá volba, tak by neměla šanci a ona to ví. Ale vy nebudete volit Babiše, takže asi tam půjdete hodit to buď Pavlovi, nebo nepůjdete volit vůbec. A přesně tohle, pane Jiří, přesně tohle se stalo v loni říjnu ve sněmovních volbách. Spousta lidí nechtěla volit SPD, měli k tomu své důvody a volili Menší strany. Milion hlasů propadlo. Teď máme tak drahou energii, tak drahý plyn a vůbec tak drahé potraviny, a bude to horší a horší, jenom proto, že spousta lidí uvažovala jako vy. Je to vaše věc, jak si budete, jak se rozhodnete. Ale já myslím, já už to dožiju, ale já myslím na své děti, vnuky, pravnuky. A pokud bychom nevolili menší zlo, protože ono se nedá volit dobro, znova jsem říkal, kdyby se opravdu do druhého kola dostal kandidát vlastenec, no tak je to bez problému, to je celkem jasný. Já jsem řekl hypoteticky a vycházím z těch výzkumů sáskových eh, kanceláří, které se většinou, na rozdíl od těch výzkumných agentů veřejného mínění, tak se málo kdy mílí. Ty sáskové kanceláře jsou nejlepším ukazatelem. A podle sáskových kanceláří to vypadá zatím na to, že do druhého kola se dostane Babiš a, a Pavel. Takže já osobně nechci zahodit svůj hlas do, do stoupy tak já osobně, a znova to říkám se skřípěním zubů, ale hodil bych to tomu Babišovi, protože tam nechci mít Pavla. Já se nechci dočkat, aby Česká republika začala být ještě větším válečným štváčem, než je do posud. S Pavlem by to tak dopadlo. Ale znova opakuji, je to vaše věc, vaše rozhodnutí. <kly> Dobrý večer, ono se nabízí při těch neuvěřitelných průšvizích stanu hypotéza, že to celé řídí přes toho Rédla, dokonce Krejčíř, aby mu nakonec pomohli z jar do Čech. Jak o to usiluje? Dnes je možné všechno. Zdravím vás a držte se, Marian ze Severní Moravy. Eh, no. <kly> o tom, že se Krejčíř chce dostat do Čech, to vím. Zatím se mu to nedaří, už o to žádal několikrát a ani jsem nikde se nedočetl o tom, že by mu Česká strana nějak pomáhala, na rozdíl od té pašeračky Terezy, která byla v pakistánském vězení a tam český velvyslanec v Pakistánu vyvíjel a vůbec ty úřady té ambasády v Pakistánu vyvíjel velkou snahu o to, aby se dostala do Česka. No a nakonec to dopadlo tak, že oni teda po těch, já nevím, kolik tam byla, asi čtyři roky, takže ji pustili, aby ji tam nemuseli živit. No a tady se z ní pomalu stává celebrita. Přesně tak, jak jsem to očekával, protože tady se stávají celebritami lidi, kterých by si v dobách noblesní první republiky většinová společnost odplivla. Dnes to jsou celebrity. Ať už se jedná o takovou pašeračku Terezu, ať už se jedná o Kájinka, protože i když jsem přesvědčen o tom, že on tu vraždu nespáchal, tak to byl přece jenom recidivista. Dneska je, dneska je z něj celebrita a já to naprosto nechápu. A přesně to právě funguje tady u nás ve státě. To, že to řídil ten Redl, je to velmi chytrý člověk. On si to nechal. Já jsem se nedávno došetl, že on je, on teďka v současné době vůbec nechápe prý, proč je vyšetřovan a proč je zvězněn. On je na tom tak psychicky špatně, že si to ani neuvědomuje. To jsou všechno jenom keci starého zbrojnoše. Ten člověk je chytrý jak v opice a přesně ví, co a jak má dělat, aby z toho vždycky vyplul. V současné době ti vyšetřovatelé chtějí požádat renomované odborníky a dokonce se uvažuje i ne z republiky, aby posoudili jeho nepříčetnost, jestli to hraje, jestli to zaplatil si a nebo jestli je opravdu blázen. Já jsem, ne, nerad si hraju na Sibiru ani na, na, na prognostika, a já jsem přesvědčen vnitřně o tom, že to je taktika, a že to jenom hraje. On je tím pádem beztresný, byl beztresný, byl odsouzen a nebyl, nemohl si nastoupit do vězení. Ale, a jsem přesvědčen o tom, že, že ovlivňoval a de facto řídil i pana, pana Rakušana, protože co si budeme povídat, v takových stranách, jako je stan ODS, to neřídějí fialové a, a nebo to to řídějí vždycky bosové, to řídějí vždycky mafiáni, kteří ty stany ovládají, protože jim musí jít potom na ruku. A, ale že by to řídil z toho vězení v té Africké republice Krejčíš, to se mi zdá, to se mi zdá přitažené přes vlasy. Tak jdeme na další. Tásku. Jinak mám interní, interní, informace, a já je prásknu, no já jsem nevěděl, jestli je mám říct tu informaci nebo nemám, ale mám interní informace o tom, že už v samotném stanu se židle pana Rakušana povážlivě kývá. A především proto, že tam je evidentní střed zájmu ministr vnitra, který je ze zákona povinen řídit chod policie a ovlivňovat tím pádem vedoucí pracovníky, vyst pana Švejdara, který ho po návštěvě vyhodil de facto, že dal výpověď, tak to je střed zájmů úplně jak z učebnice korupce. Takže se možná dožijeme toho, že i pan Rakušán bude muset Podat demisi, a já bych si to moc a moc přál, protože Stan nemá vůbec žádnou ideu, žádnou politickou vizi. Stan od samého počátku jde po prachách. Po prachách jde po, po funkcích pomoci a jde o to, aby byl u všeho, kde se okolo toho motají peníze. Takže, kášby takové ty náznaky, které se ke mně dostaly, tak by se zakládali na pravdě a pan Rakušan by odstoupil. Ono by se, oni by tam dali někoho jiného, oni jsou všichni stejní. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane kapela, jak může pan Rakušan zavírat za pravdu, když sám by měl sedět za lží? Hezký večer, Jana Fečková, Včková, Sklato. No, já vám to řekl asi takhle. V 50. letech Stačilo říct, že nevstoupí člověk do komunistické strany, protože ji řídí neználci a nevzdělanci. A za to ten člověk dostal 15 let Jáchymova. Ten člověk byl můj otec a měl jít dělat ředitele, tehdy se to jmenovalo Celofánka z Neratovice, dneska je to Spolano Neratovice, protože na to měl patřičné vzdělání měl dvě vysoké školy. A no, protože to byla nomenklaturní práce, ten návrh dostal v roce 50, 1950 a on, protože byl národovec, masarykovec, tak řekl, že kvůli tomu do komunistické strany nestoupí a že jim nevěří. No a dostal dva paragrafy rozvracení republiky a potom práci pro zahraniční špionážní agenturu, i když to bylo vymyšlené, dostal 15 let. Faktem je, že při nástupu Antonína Zápoteckého dostal amnestii, protože to bylo do očí. Nicméně byl na té svaté Barboře, byl na té věži smrti, nebyl tam celou tu dobu, potom ho šoupil do té, do té děury, do země, a odnesl to zdravotně, protože v 57 letech mi tatinek umřel na nemoc plic sozáření. Takže jestliže mohli komunisti zavírat i za to, proč by dneska nemohli zavírat za to, že se člověk baví v rádiu o 80 let staré historii a že si dovolí říct myšlenku, že by to zvěrstvo, to svinstvo v té katyni nemuseli dělat rusové, ale všechny ukazatelé ukazují na to, že to udělali Němci a hodili to potom na ně. Tehdy v tom pořadu, který byl v roce 2020, 2.7., takže teď je to přes dva roky těsně, tak Josef Skála prohlásil, že to byl zřejmě majstrštyk Gebrse. Tak teď se chová pan Rakušan a tahle ta vláda naprosto stejně, jako se chovali komunisti v té nejhorší době v 50. letech a jako se chovali okupantskí Němci za protektorátu tady v Čechách a nejenom v Čechách, všude, kde byli, kde se nemuselo zavírat za kriminální činy, ale i za poslech zahraničního rozhlasu. A přesně to tež, co se dělo za okupace, že se nesměli poslouchat žádné zahraniční rozhlasy, za to byl trest smrti nebo koncentrák, což bylo totéž, Aby se nedostali k lidem správné, faktické, pravdivé informace, tak dneska dělá Evropská komise paní Jourová, což je zločinec nejvyššího řádu, z hlediska tedy dodržování do demokratických pravidel, a dělá to i naše vláda a dělá to pan Rakušan. A řeknu vám ještě jednu věc. My jsme tady od roku 2015, ale už od poloviny roku 2014 na jiném rádiu jsme tady byli velmi kritičtí k tomu, co se tady děje. A až za pana Rakušana, až za pana Rakušana, který dal té policii zřejmě tvrdý příkaz, jsme začali být perzekvováni začali být, jsme obvinováni, taháni na výslechy, by jsme nuceni brát si právníky, platit je, jsou to nervy, co si budeme povídat, já už jsem na to zvyklý, ale, ale když tam šla po něj Sonja poprvé v životě šla k výslechu, tak z toho byla špatná dvě noci a to je přesně ten účel. Včera jsme se o tom bavili s paní skvělou paní Pekovou, která řekla, Ona není stíhaná, Martin Korner není stíhaný osobou, o sobě jsem o tom soukromně mluvil, ale stíhají mě, protože mě potřebují umlčet. Oni mě stíhají, ne že to říkám já, ale že jsem to umožnil těm lidem do éteru říkat a poslouchají to z deseti tisíce lidí. Je to přesně totéž, jako když se zakazoval poslouchat za okupace, za Hitlera cizí rozhlas. Je to stejné jako za, za 50. letech, v příšerných 50. letech, se zavíralo za poslech svobodné Evropy. Vracíme se do dob 50. let a vracíme se do dob okupace, tedy protektorátu Pémen und Meren. Takže to je jenom proto, co tady píšete, paní Jano. Oni totiž ti politici netuší jednu věc politika je velmi vratká záležitost. Oni dělají tato pětikolka všechno proto, aby se tam udrželi i v příštích volbách, a to včetně podvodů na e, při volbách a, a korespondenčním hlasováním a tak dále. Jenomže pokud by všichni lidi, nebo většina lidí, kterém se tohle to nelíbí, nevyhazovala zbytečně hlasy a volila ty správné strany, aby nepropadlo milion hlasů, tak by jim ani ta korespondenční volba nepomohla. Protože kdyby 8 milionů lidí je nevolilo, tak by to nemohli úplně stoprocentně otočit. To je nesmysl. Já jsem o tom přesvědčen. Ale to, že tady Rakušan může dělat, co chce, paní Jano, aspoň vidíte, ke komu má blíž. Jestli má blíž k demokratům, anebo k fašistům. Tak jdu dál. Dobrý večer, chtěl bych vám poděkovat za to, co děláte, co říkáte na to, co se děje v Číně v souvislosti s COVIDem. Myslíte, že něco podobného by se mohlo dít u nás? Děkuji, Magdalena Skladna. Paní Magdaleno, Čína je nej, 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 největší ekonomická mocnost světa. Už předstihla, předstihla m, m, Spojené státy. Je to největší věřitel Spojených států. Je to úplně paradox, když Spojené státy třeba prezidentem Biden vyhrožují Číně kvůli jejich Tajvanu. A přitom, kdyby jim Čína jeden týden nebo dva týdny přestala posílat peníze, tak by se Spojené státy zhroutily ekonomicky. Nicméně od lidí, kteří tam byli, včetně Oskara Krejčího, který tam byl a jezdí tam opakovaně, tak v Číně je, Čína je paradoxní země. Přestože tam vládne komunistická strana Číny a všeobecně tady ti sluníčkáři a lidi, kteří neznají fakta, tvrdí, že to je komunistický vedení komunistická Čína, tak tam platí tak tvrdý kapitalismus, že kdyby takový kapitalismus platil v Německu nebo u nás, tak se z toho poděláme. Tam je opatření takové, že jestliže se tam něco objeví, tak jsou schopni zavřít doma z hodinu na hodinu. 10 milionů lidí v jednom velkém městě. Ten Wuhan je desetimilované město a chodí tam dalších 5 milionů z venkova z okolí pracovat. A když tam vypuknul ten covid tehdy, tak oni přikovali ty lidi doma, udělali aplikaci na telefony a kdo by to, neporušil, kdo by to porušil, ten zákaz vycházení, tak by to znamenalo v podstatě zavření do toho pracovního tábora a de facto likvidaci. Na druhou stranu oni udělali to, že tam udělali donáškovou službu tak, že nikdo, kdo musel být zavřený doma, netrpěl hlady. To se tady nedělo. Tady byla souzená nějaká paní, která dostala karanténu, nic jí nebylo, vzala si roušku nebo ten respirátor a šla si vedle do 40 metrů od domu do krámku koupit nějaký rohlík, nějaký pití a cigára a za to jí soudí a hrozí dokonce trest na tvrdo, protože to bylo v nouzovém stavu. Takže nemilme se, v té Číně tam je ten život velice tvrdý, velice tvrdý. A já si myslím, že se můžeme jenom obávat toho, aby se něco podobného jako v Číně nezavedlo u nás. To bychom teprve podznali, co to je státní teror. Ten se totiž děje v Číně. A protože já rád říkám věci tak, jak jsou, tak hodně lidí teďka má na Čínu růžové brýle. Prosím vás, není to pravda. Tam je to tak tvrdé, že. Tam lidé, kteří jsou na, na kraji společnosti, tak tam umírají na ulici hlady a nikdo si jich nevšimne. Takže čí, říká se, že Čína si lidi kupuje, nezabíjí jako američani, ale kupuje, jenomže ty jejich pracovní podmínky málo kdo z Čechů by to vydržel. Je to azijská mentalita, ona je úplně jiná. Podívejte se na to. Řekl vám jeden příklad. Tady u nás na vesnici měli Češi takový krám. Zkrachovali, Protože měli otevřeno od 8 do 12, od 3 do 5 a dost. Lidi si radši jezdili nakoupit nakladno. Skrachovali. Bylo to celou tu dobu prázdné. Pak to co projevili zájem větnamci. A ti větnamci tam prodávají sedm dní v týdnu od rána od sedmi do večera do sedmi, oni tam i spějí a stalo se mi, že jsme něco zapomněli, bylo to v létě, něco jsme zapomněli, Potřeboval jsem, tak jsem tam, že to máme blízko, tak jsem tam přišel <coughs> před osmou hodinou, už to měli zavřeno, já tam zaťukal, že potřebuju to a to jako maličkost a ta větnamka mi šla, otevřela a prodala mi to. Takhle se pracuje v Číně, v Ázii a tedy i větnamci jsou takhle pracovití na rozdíl od Evropanů, kteří takhle pracovat neumí. Takže tady se ptáte, že by mohlo být něco podobného u nás? Já si myslím, že ne. U nás bude to, co už jsme tady zažili. Já se obávám toho, že nám udělají lockdown, i když Válek říká, že ne, že nám zase zakážou jezdit z okresu do okres, takže já nebudu vidět noučata, ale že by to udělali tak drastickým způsobem, jako v té Číně, tak toho se neobávám. To vás můžu, paní, paní Magdaleno, uklidnit. Toho se neobávám. Oni by se totiž tady ti lidi zbouřili. Oni totiž ti Aziati jsou na rozdíl od Evropanů poslušní. My jsme spůrní. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Souhlasím, že nějaké kritické připomínky ohledně zvuku jsou vzhledem ke kvalitě vaší práce pro nás, zcela bezvýznamné a štrapné. Teď jsem zaregistrovala zprávu o rezignaci Draghiho. Co tomu říkáte? Jak v kontextu ostatních rezignací zde v Evropě? Díky za to, co pro nás děláte, paní Marie. Děkuji, paní Marie. Eh, tak, eh, prezident, italský prezident Maranella si pozval Draghiho, který podal demizi pod nátlakem Senátu, tak si ho pozval k sobě na jednání a nepřijal tu demisi. A navíc ho domů doporučil, aby, aby se vystoupil v tom senátu, kde by se obhájil, protože ty senátoři na něj tlačili. Je to jev, který jsem očekával a to díky souhrnu všech upatření. COVID, energetická krize, potravinová krize velký vedro tam je v Itálii. To je víc aspektů, které ty Itali zvedly. Válka na Ukrajině, protože se do toho taky montují Italové. A to všechno vede k tomu, že tam je kritická situace, nebo lidi mají, velmi kritizují vlády, které lezou v Bruselu šíleným způsobem do zadku. Itálie byla papeštější než sám papež, protože tady, kde se nikde nenosili už v Evropě žádný, žádný, roušky v nikde, tak tam celou tu dobu museli být ty roušky v dopravních prostředcích a celou tu dobu tam vyloženě diskriminovali nevočkované. Tak se nemůžeme divit, jinak tam byla, prosím vás, byla tam demonstrace proti podpoře války na, na Ukrajině, a byly tam demonstrace, pokud vím, i kvůli zdražování, všeobecnému zdražování. E, to též, vemte si, e, bulharská, probruselská, pronaťácká, proamerická vláda nechala na svém území vybudovat, e, vybudovat leteckou základnu e, nebo vůbec vojenskou základnu Spojených států a teď jsou na ní zaměřený ty nejhorší rakety z Ruské federace, protože to musí lídat. A ta vláda, která tohle zavinila, taky padla. Podívejte se, jak se to mele na Slovensku. Tam to taky nevypadá jako na klidné léto. Jenom tady u nás, v tom zatuchlém rybníku, se neděje vůbec nic. Rakušán, i když tady předsedá mafiánský partaj, tak neodstoupí. Neskutečně hloupá ženská může dělat... Víte, jak říkají? Oni říkají Antoaneta Pekarová, protože ona si má maníry Marie Antoanety. Ta si taky nechávala nosit jídlo, sváž do svých pokojů na zlatých podnosích a ve zlatých mísách a jedla ve zlatým, zlatými příbory a lžícemi a v podradí umírali děti hlady. Tak toto, na tohleto si hraje paní Pekarová a to mám zjištěný od očitých svědků a potvrzený asi čtyřmi z nich, kteří to očitě viděli ve sněmovně. Tak a nikdo proti ní nic neříká. Taková takové pohrdání lidu, lidem. Nic neříká. Ona přijde s tím, že prodá pivovar Budvar. A nic se neděje. Pár článků a jinak vůbec nic. Takže jsem zvědav, jestli se taky Češi probudí a jestli taky Češi konečně zvednou zadky a půjdou na ulice, do ulic. Jenomže, a to říkám pořád, to se stane až tehdy, až většina lidí nebude mít co dát večer svým dětem na talíř k večeři až ta bída na nás udeří s plnou silou. Pak se teprve Češi zvednou a pak to může být i vošklivé. A protože v sobě máme, my jsme potomci husitů kteří, a potomci předků, kteří eh, vyhazovali neoblíbené politiky z oken, tak si vůbec by nebylo věci, abychom si na tohleto historické konání vzpomněli. A jinak já si myslím, že ten Matarena, Matarena, Matarena tedy prezident italský toho Draghiho ho tam udrží, protože ho potřebuje. Plně potřebují bruselskou vlez do vládu. Tak, další otázka. Dobrý večer, pane Kapale. Kdyby se všechny ženy domluvili a volili ženu na prezidentku, Taky do druhého kola protlačí a muži mají smůlu. Zdraví Michal 62. Eh, pane Michale, žen je sice víc, ale když jsem četl jakousi studii voličské základny, tak ono hodně těch žen ještě ženami nejsou. Tady se to dělá jenom na pohlaví muži-ženy ale voličská základna mezi muži a ženy je, je, přibližně stejná, protože je většina dětí, které ještě nevolí, nemají volnění právo, také ženského rodu. Tam převažují ty ženský. Ale řeknu vám to, pane Michale, já osobně, já mám ženský rád, měl jsem je žád celý život, líbí se mi, rád si s nima povídám, ale neuznávám žensky jako političky, protože neznám jedinou ženu, političku, která by, o které bych mohl bez uzardění říct, že to byla ženská na svém místě a že to dělala dobře. A že se o to zajímám dost podrobně. Ani jednu. Tady mi navízel, namítal Marine Le Pen. Ani Marine Le Pen není tou správnou ženou. Pomeňte si jenom při prezidentských volbách, jakou udělala chybu. Přiznala před, před volbama, že by uvažovala o zrušení eura. A co si říkali ti francouzi, kteří mají úspory? Ježíš Maria, ona by zrušila eura a my tam máme mámo, pár korun na, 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 v eurech. My bychom o ně přišli, tak to ji radši volit nebudeme. Ne, ne, takže. A kdyby, jestli se tam opravdu ta paní Nerudová dostane do druhého kola, tak já věřím, že rozum přece jenom zvítězí. No, uvidíme, kdo by byl jejím protikandidátem. Já si osobně myslím a jsem přesvědčený o tom, možná se mýlím, ale jsem přesvědčený o tom, že do druhého kola se dostane Pavel a Babiš. Myslím si to a uvidíme. Rád bych se mýlil. Tak další. Zdravím pane kapal. Lech Valesa, bývalý polský prezident a nositel míru prohlásil, že Rusko je imperialistické a jeho potřeba rozbít a jeho populaci snížit na 50 milionů. V Ruské federaci žije 60 národů, které rusové pohltili, stejně jak dnes pohlcují všechny Ukrajince. V podstatě žádá vraždu 95 milionů lidí. Zdraví Ivo Otcevíče. Eh, tak. Za prvé vezměme si, kdo je Lech Walesa. Lech Walesa je antikomunista, antislovan a je to neskutečný nacionalista. Řekl bych až šovinista. Projevilo se to už v době, kdy šéfoval Polské solidaritě. Tam dělal řadu kroků. Já jsem mu fandil, protože jsem neměl rád komunisty ale byl jsem kritický vůči některým jeho výrokům a některým jeho krokům. Je to za prvé. Za druhé, eh, nositel Nobelovy ceny míru, je to, je to, to je podvod. Já naprosto neuznávám Nobelovu cenu míru. A to z několika důvodů. Prvním důvodem je ten, že švédská akademie věd si vybrala mezi sebou vědce všech oborů, významné, nejvýznamnější vědce všech oborů v nadaci Alfreda Nobela. A ta uděluje Nobelovy ceny za vědecké významné činy. Lékařství a vůbec za významné vědecké činy. Na druhou stranu, už i tato akademie, švédská akademie je věd, a ten výbor Nobelův je spolitizován. A na druhou stranu vznikl v norském parlamentu, v zemi, která s Alfredem Nobelem neměla vůbec nic společného, tak tam vznikl výbor volený parlamentem, a podívejte se, kdo vládne, co, co vládne za lidi v Norsku, který si mezi sebou vytvořili jakousi komisi pro udělování Nobelovy ceny míru ta Nobelová cena míru, cena míru vůbec nemá žádný význam. Je to pseudocena, je to politická záležitost a jak můžu věřit udělení Nobelovy ceny míru, když to uděluje stát, který s Nobelem nemá nic společného, proč se to nemenuje třeba norská cena míru? No protože to by nemělo takový zvuk. Ale co říkat na to, že Nobelovu cenu míru dostal Barack Obama po půl roce, co byl zvolený prezidentem a vedl sedm válek. On za jeho vlády vypukl se, vedl sedm válek. V zahraničí samozřejmě. Nobelova cena míru. Nobelovu cenu míru dostal jeden z největších palestinských teroristů, Jáci Rarafá. Dostal Nobelovu cenu míru. Za co? Nobelovu cenu míru dostala matka Teresa teď po její smrti vylezají na povrch věci, které bych ani neřekl. Třeba no, ona dostala Nobelovu cenu míru, prosazovala chudobu a po ní zbylo desetimilionové majetky, které dostávaly od těch sponzorů a ona si je přisvojovala. Byla zlá, nenáviděla mladé, mladé jeptišky, čet jsem o ní několik článků, dostala Nobelovu cenu míru o tom, že někdo dostane Nobelovu cenu míru, tak to je spíš, řekl bych, že to je spíš pohana než cest. A oni tolik chtěl dostat vašich Havel a oni mu ji nedali. Dajili mi tu medaili, či nedajili mi tu medaili. A, tak, a teďka k tomu. On řekl ten Valesa, že je potřeba rozdělit Rusko a Ruskou federaci tak, aby a, oddělit je, aby Rusu bylo jenom 50 milionů. No, aby se líp ovládali. I je et impera rozděla panují. No a jinak v e, Rusku je v podstatě e, mezi národnostní klid. E, zatímco všude ve světě jsou velmi aktivní a řekl bych agresivní muslimové, zvláště po, po arabském jaru, kdy jim narost ohromný hřebínek a jsou, jsou jim otevírány dveře a penězovody, no, tak vůdce čečenských muslimů Kadyrov spolupracuje s Putinem a je na Ukrajině. A v muslimských zemích je klid. Hovořil o tom Radim Valenčík, který byl, tam jezdil do Ruska na návštěvu, má tam kamarády a byl u muslimské rodiny někde já nevím, v Kazachstánu nebo někde v tu Uzbekistánu nebo já nevím kde. A ten muslim mu tam řekl, a byl to ortodoxní muslim, mu tam řekl, to, co si necháte vylíbit od těch agresivních muslimů, tak tady bychom s nimi, my muslimy, zatočili, že by se divili. Protože my máme zájem žít v klidu a míru. A taky tam žijou. Takže na ty. Na ty on nežádal Valesa vraždu 95 milionů lidí, on to chtěl rozdělit. On, on chtěl zkrátka to, O co se snaží angličaní a diplomacie? Anglička, Anglická diplomacie je 200 let. 200 let se angličaní snaží rozbít ruskou, carskou říši, impérium a pokračují v tom i dneska. A k tomu se jim přidali američaní. To jsou anglosasové všichni. Takže já jsem Valesa je starý pán a je to s ním asi jako s naším prezidentem Zemanem. Tak další. Dobrý večer, nemusíme být zrovna bojovníky. Stačí chodit k volbám a volit podle svého svědomí. Hlavně sledovat poctivost voleb. A pane Kapale, za komunistů se nezabíralo, nezabíralo za poslech cizího rozhlasu. Rušili vysílačky, ale nezabí, nezavírali. Antonín z uherského ale zavíralo, pane, pane. Antonín, nezavíralo. Můj těda byl za v 50. letech za to, že ho udali, že poslouchá svobodnou Evropu, protože se to náladí těsně vedle, tak za to byl zavřený na dva měsíce. Táta byl v té době v Jáchimově a můj, můjho dědu na dva měsíce zavřeli za poslech svobodné Evropy. To mám zažitý z vlastní kůže. A ty rušičky, ty se dali, ty jste najel těsně k té stanici, tak to tam sice brušelo, ale rozuměli jsme tomu, co se říkalo. Dneska to udělali tak, že vypli weby, aby se, se tam vůbec ty lidi nedostali. Tak. Ježíš, tady se mi něco... No. Navíc jsem ho nabádal, aby se zkusila střílanská cesta, ale odbory jsou paralizované středulou. Vytvořil stínovou vládu národní záchrany a s mým návrhem předseda novotní kultura kapal spravedlnosti Reichl, průmysl Štěpán, školství Procházková, zdravotnictví David, zemědělství Jandejsek, obrana Kolér, místní rozvoj Vytázková, vnitro Kratochvíl. To je základ, základ, základ. Děkuji, Kučera Zdeněk. Pane Kučero, víte, já tvrdím jednu věc. A, a tvrdím to ale už dlouho. Za prvé, <kly> by se neměli zlehčovat staří lidé, protože mají životní moudrost. Jsou tím dlouhým životem otlučení, pozbírali spoustu zkušeností, spoustu zážitků a ta naše generace se ještě hodně a hodně dovzdělávala i po ukončení školní docházky, ať už byla jakákoliv, na rozdíl od té mladé. A ta moudrost těch starých lidí, v těch řekl bych primitivnějších národech, se obrážela v takzvané radě moudrých, radě starších. A to je přesně to, co mám na mysli. Ti starší by měli fungovat jako poradci, ale nemají už tolik energie na tu strašlivou práci, která by je čekala. Tam by měli být mladší. Měl by to být takový mix moudrosti stáří a razance a vytrvalosti mládí. Já osuzuju všechny, kteří říkají, že staří lidi jsou, jsou senilní a já nevím, co ještě. Není to pravda, ne všichni. Oni někteří mladí se chovají hůř než senilní staří lidé. A tvrdím, že staří, starší lidé mají hodně moudra mají hodně naštudováno, hodně vědomostí, ale už nemají ten fyzický elán. A tak, kdyby mi někdo, když se byl osloven, jestli bych nechtěl kandidovat, tak už nechci. Nechci, protože už jsem na to starý, už to má všechno za sebou a tvrdím, že staří Češi měli ty přísloví hodně vymakaný. A tak si říkám, právě to jedno české přísloví, staré české přísloví ševče drž se svého kopita. A tak se držím toho a dělám rádio. A do té politiky a navíc do vysoké politiky bych už naprosto vůbec nešel. Dokonce se velmi, ale velmi obdivuji Jardovi Baštovi, že do toho šel. Ale když jsem se s ním v sobotu, jsme tam byli ze Soněm na návštěvě, jsou to přátelé, tak jsme tam šli pokecat. A já jsem mu říkal, že hodně lidí píší, proč nekandiduje na prezidenta. A Jarda teď, co je v té politice, tak úplně ožil. On je to jeho život, ta politika. Ale sám je člověk, který je velmi rozumný a moudrý. A on říkal, že už ve svém věku by do kandidaturu na prezidenta nešel. Takže ty starší lidé, které se tam menoval. Tak povětšinou by do takové funkce už ani nechtěli jít. My bychom opravdu mohli fungovat jako poradci, ale ne jako výkonní politici. Na to už nám nedostává se sil, aspoň teda mě. Tak, vážení přátelé, to by bylo asi dnes všechno. Já se s vámi ze studia beta loučím. Uslyšíme se až v neděli protože se musím dnes podívat taky na mnoučata. A to o pravidelných pořadů pokračování knihy, podle mého názoru velmi skvěle napsané knihy Borise Polevého, příběh o člověka, no a další díl historicko-populárního cyklu Nejstarší říše světa. No a příští pondělí bude tento pořad zase v obvyklý čas a v obvyklý den. Takže já se s vámi loučím, přeji vám krásný víkend, přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rády líbí a, a naschledanou a dobrou noc.